Takže, ahoj, vítejte u dalšího videa, myslím, že už u 4. videa. V tomto videu se pokusím vypít takovou malou skleničku citronky. Citronka. Nevšímejte si, že na té skleničce jsou Cars, to už mám jí trošku jíl tu skleničku. Tak jo. Já si myslím, že to stačí. No, to bude měminka. Jenom chci předem říct, že toto video je věnováno pro Evičku, takže Evi, to je pro tebe. Vůbec se mi do toho nechce. Takže 3, 2, 1, teď. Je to... Je to... Má to sílu. No, citronka, teda sklenička citronky, je to hrozně kyselý. Je to kyselý, je jako blázen. No, to je teda všechno. To je vše. Když budete dávat nějaký lajky, určitě budu rád. Klidně mi můžete i napsat dolů do komentáře nějaký návrhy, co byste třeba chtěli. Jenom prosím vás, něco trošku normálního v tom smyslu, aby to nebyly tamhle nějaký psí granule, nebo nějaký červy, nebo Bůh ví co ještě. Něco, jo? Takže když dáte nějaký ten like, budu rád. A zatím ahoj.